Páni, holky, podívejte. Tak to je super. Ahoj, holky. Budeme se učit společně. Navrhuji, abychom si brali postele. Já si vezmu tu spodní. A já si zabírám tu horní. Jak jinak? Líbí se mi to. Oj, nechala jsem si dole kufr. Jak ho mám dostat nahoru? Možná je čas na trochu magie. No tak, leď ke mně, můj mráčku. Paráda. A teď zbytek. Mé milované propisky. Sešity. Super. No, zbývá ještě deka. To bude těžký. No, pojď sem. No, ještě trochu. Pojď ke mně. Oj. To jsem asi přehnala. Fuh. To fakt bylo vtipný. Smějte se, holky, jak chcete. Alespoň je moje pozorka hezčí. No je čas, abych si taky vybalala věci. Tak, podíváme se. Ups, jak jsem se plavala, úplně jsem rozmočila kufr. Co mám dělat se svými věcmi? Ach jo. Myslím, že ti můžu pomoct. Tak, počkej chvilku, tvoje věci za chvíli budou suché. Jo, super, díky. Ale asi se tu něco pálí. Moni, to jsi asi trochu přehnala. Ach ne, mém zapisníku je taková obrovská díra. Fakt díky za pomoc. Oj, nechala jsem se asi trochu unést. To se mi stává. Všimla jsem si, že tu nejsou žádné rostliny. Je čas to napravit. Dám sem trochu kytiček. Řekla jsem trochu. Kam rostete? Stop. Nechte toho. Tak, vraťte se zpátky do kufru. Budete tam sedět, dokud se nenaučíte chovat. Tak, seďte v klidu. Co děláte? Tak a je to. Fuh. Zatím budete pod postelí. Ups, nevšimejte si toho. Je čas, abych se taky vybalal kufr. Jak znám svou vznětlivou povahu, vždycky se sebou beru jen to nejdůležitější. Ahoj, kamaráde. Na co ti bude hasičák? Hepči! No a je to. Holky, nebojte se. Vím, co v takových situacích dělat. Hned to napravíme. Tak a je to. To už je mnohem lepší. Na maličkosti nehleďte. Důležité je, že oheň je hošen. A tak už chápem, na co ti byl ten hasičák. A to se ti stává často? Nebojte, všechno má pod kontrolou. Mám krásnou postýlku. Je měkká jako skutečný obláček. Taky miluji svůj novou postel. Taky se mi všechno líbí. Podle mě se mi to fakt povedlo. Ty chobotnice budou připomínat oceán. Podle našeho rozvrhu jsou první hodinou zákony magie. Je čas jít do školy. Holky, přijďte včas. První hodina, to je zrušující. Už jsem nachystaná. Uvidíme se ve škole. My už jsme taky na cestě. Tak co, Moni, jdeš už? První den nesmí přijít pozdě. Jaká asi bude naše učitelka? To mě fakt zajímá. A co budeme dělat? Vítejte ve škole kouzel. A vy už jste tady? Já vás budu učit zákonu magie. Wow, to je nádhera. Děkuji, děkuji, holčičky. Jess, pojď k tabuli. Já? Jste si jistá? Ale já nechci. No dobrá. Ukaž nám, co umíš. No tak, čekáme. Co umím?
Jo, hned. Sledujte. Teď budu ovládat tyhle bubliny. Zajímavé. A co dál? A taky si můžu žonglovat. Může zvedat? Ještě víš. Oj, ne tak vysoko. Ty bubliny mě poslouchají. Co se to děje? Co jsi to udělala? Ups. Musíš se ještě hodně učit. Sedni si. Grace, uvidíme, co dokážeš ty. Jo, jsem ready. No tak, překvap nás. Yeah. Dobrá, teď udělám malé tornádo. Tak. A ještě ho můžu zvětšit. To není špatný. Ale myslím, že to by stačilo, Grace. Grace, zastav to. Nech toho. To tornádo nás zničí. Já ho nemůžu zastavit. Neposlouchá mě. Paní učitelko, držte se. Kde jsem? Kdo jsem? Co se to stalo? Ups, myslím, že radši půjdu. Grace, kam jdeš? Já jsem s tobou ještě neskončila. Moniko, pojď tabuli. Teď vám ukážu, co vím já. Začnu si čím jednoduchým. To není špatný. A co takhle něco těžšího? Jasně, že. Líbí se vám to? To je dobrý. A ještě to ohnivé srdce můžu poslat vám. Ale buďte opatrná. Hoj, už je pozdě. Teď vypadáte jako spálený toast. Tak to by stačilo. Došla mi trpělivost. Tak já už asi půjdu. Já vám taky chci ukázat, co umím. No dobrá, horší už to být nemůže. Hned. Ještě trochu. Asi bych radši měla zmizet, než se něco stane. Ó, to je velkolepé. Krása. Úžasné. Aj, co se to děje? Jděte ode mě pryč. Nechte mě. Tak to byla poslední kapka. Oj, paní učitelko. A, zvoní zvonek. Tak to bychom měli jít. Uvidíme se zítra. Jo, musíme jít. S Bohem. Holky, stůjte. Osvoboďte mě. Holky. Jak se vám líbil první školní den? Myslím, že jsme se to užili. Absolutně s tebou souhlasím. A mám nápad, holky. Uděláme si večírek. To je parádní nápad. Dám si diskokouly. Trochu to tady ozdobíme. A můžeme se bavit. Wow, Sophie, to je úžasný. Jo, nemám špatný nápady. A ještě hudba. Super, to je sranda. Holky, a co takhle sladká pochoutka? Co může být lepšího než sladká vata? A teď je ještě lepší. To byl skvělý nápad, Grace. Ale já myslím, že to chce ještě něco k pití. Abrakadabra. Koukejte, barevné sladké koktejly pro super dívky. Dejte si. Paráda. Holky, mám taky něco. Popcorn. Neudělám, dejte mi chvilku. Miluju popcorn. Oj. To jsem asi trochu přehnala. No nic, to nevadí, ale byla to sranda. Zdá se mi tak krásný sen. Dobré ráno všem. Hej, co to k čertu je? Proč je to tu všechno zarostlé? To je snad kvůli mé nové image? Ježiši. A jak mám chodit s tímhle ocasem? Padám! Tyhle listy jsou všude, to je hrůza. Musím se rychle umýt. A zbavit se toho porostu. Fuj, to je hnus. Nechci to na sebe mít. Wow.
Koukejte, co teďka dokážu. To je skutečný zázrak. Tyjo. Podívejte se na ty kytky. Jo, teďka bude ještě hezčí. Začíná se mi ten můj nový vzhled líbit. Až na to, že pořád nemůžu chodit. To se mi hezky spinká. Zvláštní. Co je to za smrad? Požár! Jak se to mohlo stát? Je to všechno proto, že jsem teďka mořská pana? Musí ten požár okamžitě uhasit. Tak a je to. Jo, to bylo ofous. Ježiši, a co se to děje s mýma rukama? Páni, nevěděla jsem, že toho dokážu. Oj, a je ta těžké se držet na nohách. Ještě jsem si vůbec nezvykla. Zvládla jsem to, nespadla jsem. Pane bože, hlavně by to tu neschořelo. Ježiši, myslím, že už je pozdě. Ach jo, zase ty nohy budu muset uhasit. Už je to nebaví. Já jsem bez duchu. Nemyslela jsem si, že budu první letající mořskou panou na světě. Mimochodem, teďka umím taky ovládat vzduch. Podívejte. Jo, dokonce umím vyčerat malé tornádo. Super. A tyhle rovné vlasy se mi fakt nelíbí. Jasně. Mohla bych se natočit sama. Tak, to je co? Já jsem stejně tak krásná. Kluci budou koukat ve škole. A ještě mám krásný ocásek. Co je ještě tohle? Já spím. Dobré ráno, světe. Já jsem tak tvrdě spala. Paráda. Hej, co je to na mě? Fuj, nějaký bordel. Připadám se, jako mi vytáhli z mořského dna. A ty vlasy, to je hrůza. Ale to nevadí. Svůj vzhled napravím během chvilky. Teď jsem opravdová kráska. Jak se vůbec stojí na tom rybím ocasu? A ne, já spadnu. No a je to. Slyšela jsem si ty vlasy úplně zbytečně. Budu se je muset vyfoukat znova. Ukázalo se, že je fakt těžký být mořskou panou. Jo, to koukáte, co, kluci? Jsme tak nádherný. A děláte správnou věc. Natočte si nás, dokud vás necháváme. Ty jo, holky, vypadáte prostě neskutečně. Co je, to je. Jo, máš pravdu, Sophie, jsme tak krásné. Ježiši, už zvoní zvonek. Takže je čas, abychom šli do třídy. Jdeme. Nenávidím ten ocas. Ach ne. Jste tak krásné a tak vtipné. Otevři se už, dělej. Hloupá skřínka. Nemám sílu ji otevřít. Jasně. Vím, co mi pomůže. Někdy se mi ty moje nové schopnosti fakt hodí. Ojoj, i když trochu jsem to přehnala. Chtěla jsem otevřít tento svojí a ne všech ostatních. Jen jsem se chtěla vzít svůj deníček. Ach jo, doufám, že mě nikdo neviděl. A doufám, že to nejsou kamery. Tak já už půjdu. Hop, hop, ještě trochu. Tak, konečně jsem tady. Ahoj, Quentine. Doufám, že ti nebude vadit, když se sednu vedle tebe. A mně už to je jedno. Moje oblíbená květina umírá. Podívej, už ani nezbyly skoro žádné listy. To není dobrý, ale já ti můžu pomoct. Podívej.
teď se té květině vrátí její krása. Můj bože, Lily, to je skutečný zázrak. A to není všechno. Můžu to udělat mnohem víc. Koukej, hnedka to bude. Wow, Lily, to je krása. O tom jsem nikdy životě ani nesnil. To je tak obrovská. A ty kvítky, to je nádhera. Moc ti děkuju. A co dalšího s ním můžeš ještě udělat? To hned uvidíš, bude si to moc líbit. Tak to už je moc. Mě to děsí. Nech toho, prosím. Já se teďka nemůžu ani pohnout. Co si to udělala? Ach jo. Ups. To stačí, Quentine, už mi neruš. Musím se učit. Tak, tak, tak. Ahoj, Sophie. Odkud se to zvala ta voda? Padám. Ježiši. Ježiši, kluci, co je to s váma? Ups. O čo jsi tak pomlácení? To všechna ta voda na podlaze, víš? Voda? Jo, neudělal jsem to schválně. Hej, to ale není důvod, aby se mi to ohrazovali. No dobrá, ti po vašem. Tahle značka pomůže zachránit spoustu životů. Ach jo, jdu se učit dál. Skvělý, je to cukrárna. Kam bychom se měli schovat? Já vím, schovám se v modrých žele očích. Červené kitkaty? Přesně ty potřebuju. Tak, to je perfektní. Sam je to nikdy nenajde. Já jsem ta, kterou nikdo nikdy nenajde ve vozíku Huba Buba. A už jsem tady. No, kam pak jste se schovali? Pojďte ven. Ne, najdu si vás sám. Podíváme se. Ale, kitkaty. Nic neobvyklého. Ale pohybující se kitkaty? To je neobvyklé. Co se děje? Co to je? Je to jako zemětřesení. Kitkaty padají, ne! Haha, Quentine, věděl jsem, že jsi tam. Našel jsem tě. Jej, musíme se rychle padnout, než mi sem taky najde. Jess, co to děláš? Ne, pozor! Oj! Pomoc! Ale, a tady jsou holky. Tady jsem vás našel. Neděli kopené závěry. Prozradil jsme se sami. Tak, co se to tu děje? Výtržnici z cukrárně! A všechno jste to tu zničili! Okamžitě se zastavte! Nehýbejte se! Já vám teď ukážu! Tak, vybereme si, kdo nás teďka bude hledat. Hurá! Jo, mám fialovou! A já mám žlutou! A ty, Sofie, nás budeš hledat! Jej! Sofie se není moc ráda. Jasně, že není. Hej, Sofie, nezlob se. Společně mi rychle najdeme. Schovejte se, božáci. Honem, Quentine. Po druhý nás vrát nebudou. Kam se mám schovat? Mám to. Možná pod stolem? Ne, to nepůjde. Možná do poličky? Ne, nevědu se do ní. Wow, to je nález. Je to skoro jako poklad. Celá krabice čínských nudlí. Miluju je. A jsou zrovna žlutý. Tak, podíváme se, jak se s nima schovám. Já vím. To je ta správná velikost pro tolik nudlí. Sophie nikdy nenajde. Myslím, že jsi mi co zaslechla. Jo, Quentine, mám tě. Ne, je tu prázdno. To je divný. Já vím. Bude pod židlí. Ne, ani tady není. Já vím. Teď tě budu mít. Yeah. Co? Celá vana nudlí? Odkud se tu vzali? Jak se říká, náhody nejsou náhody. Je čas na svačinku. Jsou vynikající.
Ach ne, zrovna teď se rozhodla jíst. Musím se držet dech a jít pod vodu. Au, to bolí, prozuna za nos. Kventine, co děláš v vaně s nudlemi? No nevadí, vrať se tam. Jednoho mám. Musím něco rychle vymyslet. Kde mě nikdy nenajdou? Ne, to je nejvíc na očích, to nepůjde. A co tady? Ne, tady mě taky hnedka najdou. Já vím. Tenhle fialový domeček bude perfektním místem. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět. Už jdu, kde jsi, Jess? Je sad pod legem? Ne, nikdo tady není. A, tady seš. Ne, ani tady není. To je divný. Tak kde je? Na druhou stranu, když to nikdo nedí, tak to znamená, že si můžu zahrát se svými panenkami. Wow, no teda. Sem si hraje s panenkama. To je pro mě novinka. Co je to? Kdo je to tam? Jeda, nikdo tu není. Nechápu. Možná se mi ten zdálo? To je ale skvělý domeček pro panenky. Jdeme na to. Co? What? Nohy? A co je za oknem? Ruka? A tady? Ahoj! Jess! Ty jsi mě opravdu viděla, jak se hraju s panenkama? To nemůžu jen tak nechat. Teď tu zůstaneš navždy. A ani se nepokouši dostat se ven. To ani náhodou, nebudu tady sedět. Pusťte mě ven. No, našli mě. Mě taky. Jsem prosím ty nejlepší detektivové na světě. Dobrá, teď zjistíme, kdo bude hledat dál. Tak, uvidíme. Hurá, zase se schovávám. Já taky, běž. Něco mi říká, že nejdem velmi, velmi rychle. Jdeme na to. Raz, dva, tři. To je zahrada. Jak se mám schovat v zelené zahradě? To je snadný. Budu dělat, jako že jsme dnes kytek. Jen musím něco dělat s budou své pleti. Ale jestli mi s tím pomůžou. To je skvělý. Tak. Paráda. To si teďka zahrajeme. A tahle póza bude skvělá. Tak, jsem ready. To je země ale pěkná kytička. Tak, tak, co pak to tu máme? Kytky? Ani do tu není. Nemyslím si, že by se Jess schovávala tady. Jo, tady je. Dělá, jako by byla jednou z nich. Vypadá to, že je čas se trochu pobavit. Budu zalévat rostlinky. A tahle rostlina taky potřebuje zalít. Jdeme na to. Ach ne, voda. Odkud jsi to vzala? Kventine, co to děláš? Nech toho. Je, Jess, promiň, neviděla jsem tě. Dělám si legraci, jasně, že viděl. Prohrála jsi. A tady máš trochu vody, hlavu vzhůru. Dobrá, kam jsem schovala teďka? Já vím, pod postel. To byl opravdu špatný nápad. Au. To bolí. Hagi vagi. To je perfektní. Sophie mě nenajde. Obleknu si ho na sebe, lehnu si na postel a na sebe dám polštáře. Tak, jsem se schovává tady někde. Viděla jsem ho běhnout do místnosti. Asi bude pod postelí. To bolí. Když už jsem v pokoji, proč si nechci nalehnout na postel? Jen musím udělat hagi vagi. Jej, nemůžu s ním pohnout. Co s ním je? Proč je tak těžký? Ach jo. Omlouvám se. Prosím, lehněte si. Děkuju. Tak. Cože? Skutečný hagi vagi? To je hrůza. Paráda. To byl ten lepší prank na světě.
Sophie, ty jsi tak vtipná. Jako malá holčička, která se bojí strašidel. Dobrá, jen si tu pospi. A já půjdu.